co server, v docela velké krabici, která by měla vážit asi 10 kg. Tak, teď se podíváme, jak vypadá vevnitř. Server už je o poznání užší než klasické servery. Z boku je krabice, takže krabice příslušenství. Krabice, druhá krabice. Díváme se, co v něm je, trošku se nám prostě. Takže teď svajáme, co je v krabici. Tady jsou napájecí kabely a další věci. Tady jsou asi nějaké licenční ujednání. Jo, je to číslo ke vzdáleném zprávě. To je IRM Advanced Pack. To je dokupovaná příslušenství, které jsme tady přibavili. A tady jsou podstavce, které můžeme použít, náhradní rámeček, návod a klíče. Ze spodu mačkneme push, můžeme to úplně rozpojit nebo nastavit už správnou šířku. Samo děláme s druhou částí. A můžeme si krásně postavit na server klacíček a následně dáme k sobě. Tak, server s klacíčkama. Server máme zamčený. Můžeme takhle odemknout. Vytáhnout spodní část. Dostaneme se nyní k tomu, co tady máme. Jsou nějaké základní indikace. Zapnutí, vypnutí, USB, USB-C, prostor pro mechaniku, volný prostor. Tady máme nějaký prostor pro další věci. Asi pro další nějaké sloty. A tady už vidíme, že je osazený jeden disk. A tady jsou další rámečky, které můžeme potom vystupovat. Tak. Na konci tady dole je nějaké IDčko, kde máme identifikace serveru, part number a sériové výrobní číslo, takže kdykoliv se k tomu můžeme dostat. Tak, jako každý správný server tady má jedno napájení, možnost redundantního napájení, výstupy na monitory, vidíte, že tady máme servisní porty, síťový, jsou tady další síťové porty, a je tady další možnost rozšíření o další karty, pokud by bylo potřeba. Takže už od začátku je ten server dobře síťově vybaven. Takže tady máme srovnání s PlayStationem 5, Fujitsu tichý server a klasický Shannon, který se používá v účetnictví. A když se na to podíváme z boku, tak to bude jenom o trochu delší. Řekněme, že to je nějakých 13 cm delší, možná 15 než Shannon. Výškově je to velmi srovnatelné. Když tady máme jasně zelené, zatáhneme, vyjede nám tady. Máme přelečilo nám bylo dopředu. By se nám to mělo otevřít. Takže takto se zadává horní část. Tady máme i schéma, co kde vlastně na boardu najdeme. Prostor, který tam je vidět, výborně. A tady prostor pro další 2,5 palcové disky, které tady můžeme vyměnit. Takže jak vidíte, dost prostoru na 4 2,5 palcové disky plus další rozšíření, které můžeme to
muset. Takže takovou nízkou hlučnost má server, když už je spuštěný. Pro srovnání hluku server ve vypnutém režimu, abyste si mohli porovnat zapnutý a vypnutý stav ze stejné vzdálenosti.